samozřejmě milou povinnost seznamovat naše diváky s doprovodným programem, představují partnery dostihových dnů a samozřejmě o průběhu celé dostihové sezóny. No a můj kolega Petr Měska je odborník na slovo vzatej, takže ten hovoří samozřejmě o koních, já se do koní moc nemíchám. 7. Křup Jozef Bartoš, 11. Rally Magna, 7. Nitka ze STKC Slovakia. Začínal jsem, vlastně první dostih jsem komentoval v roce 1991. Dostal jsem se k tomu vlastně díky Markovi Svačinovi, což je spolužák z gymnázia, a ten začínal v Chuchli komentovat a jednou přišel, jestli nechci spolu s ním to zkusit, takže jsem začínal vlastně ve velkých Chuchli na Klusácích. No a postupně přicházely další závodiště. Pokud je o Pardubice, tak teď si úplně nejsem jistý, kolik to je let, a už je to určitě přes 20. Protože jestli statistiky a záznamy nelžou, tak asi loňská Velká Pardubická byla pro mě 20., kterou jsem v řadě po sobě komentoval. No a k těm Muskalím asi možná více koní od jedné stáje v dostihu, že se to může trošku plést, nebo hodně podobné drezy, protože to je jediný identifikátor, podle kterého se tam dá orientovat. No a pak i počasí, viditelnost, a to je asi tak to nejdůležitější, no, aby všechno přálo a aby člověk opravdu dobře viděl. Tak mám malý monitor k dispozici, tak ještě, že už teď jsou i kamery za lesíkem. V dobách, kdy jsem vlastně začínal, tak za lesíkem nebylo vidět, takže to člověk skutečně přestal komentovat. A teď teda naštěstí díky kamerám se jakž takž dá orientovat. Dá se říct, že ty překážkové dostihy jsou jednodušší v tom, že jsou pomalejší, to pořadí se tam až tolik nemění, takže pokud člověk si lehce pamatuje pořadí, než koně zabíjali za lesík, tak se docela dá orientovat podle malého monitoru. Tak záhlaví každého dostihu je vlastně seznam překážek, takže podle toho mám ještě mapku vlastně závodiště se seznamem překážek. Pardubice i díky tomu, jak je dělám dlouho, tak spoustu těch překážek už člověk zná a dokáže i bez toho seznamu se orientovat díky tomu, jak najíždějí jezdci, kam najíždějí, tak už se to dá z paměti určit a poznat. Já nevím, jestli to bylo 2 nebo 3 roky nazpátek, tuším, že to byl poslední dostihový den, kdy se strhla tady v Pardubicích docela sněhová bouře, bouvánice, a myslím si, že neviděl nikdo nic, a to bylo hodně náročné, protože to se snad dalo akorát odhadovat, ale člověk si pak jako v duchu řekne, když nevidím nic já, tak to nevidí nikdo jiný, tak ono se asi nic neděje. Ale je to samozřejmě nepříjemný, člověk se nemůže na nic spolehnout, není tam žádný záchytný bod, ale doufám, že diváci a návštěvníci to vždycky takovou situaci pochopí a dokážou se trošku přijít do role i toho hlasatele nebo komentátora. A nakonec Natálie na prvním místě.